přijde potíže, je potřeba zachovat chladnou hlavu, je třeba hledat řešení a najít cestu z potíží. Pomohou k tomu kolegové okolo nás i vlastně moje žena, která je takový můj motor v životě i v mém podnikání. A při každé potíži zase přijde úspěch, takže za každými potížemi zase přijde, to slunce vyjde. A na potíže za dobu, co podnikáme, si navzájem s manželem pomáháme. A za tu dlouhou dobu jsme si k sobě dokázali nabrat spoustu skvělých lidí, kteří nám v tom pomáhají, ať už máme větší, menší potíže, anebo bez potíží. A bez nich by to nešlo. A jsme za ně moc rádi.